Teď následuje scénka Kvity, což jsou teda pěkní siláci, což můžu říct. Fakt jo. No jo. A jejich scénka se jmenuje Spírání. Tak přivítejte Petru. Kam se mimo jiné dostal i náš finalista. Dovolte mi přivítat, prosím, o potlesk, velký potlesk, přichází. Asi nepřichází, přichází. Dobrý den. Tak a může se začít připravovat? Já. To je prostě velká událost naší republiky. A teď to vypadá na větší zádrhel, co jste v pořádku? Tak možná by přece jenom byla lepší menší komerční přestávky, abych navrhovala, tak po přestávce se podíváme dál. A když vydržíš nejíst až do večera, tak uvidíš zlatý prasátko. A bude mít i ty zahnutý zuby na hlavu. Když vydržíš, budou i zuby. Ne, ne, já nemusím, já už ho vidím. Dej ty pracky pryč, jeho ty pláčky. Já ti dám packu. Ale miláčku. Au! Přepočítal se, nebo ženka kvačku L108. Víte, co dělá Pedigree potom, co ho Bruno sní? Nejdřív putuje do jeho bříška. Tam se snadno stráví. Tak vyživuje jeho oči, zuby a srst. Můj pejsek je šťastný, zdravý a dělá pevná hovínka. Pedigree. Zdraví díky optimálnímu trávení. To spírání tady není, na to budu vykašlat! Tak já vás vítám zpět ve studiu tady a náš finalista zdá se má problémy. Může na scénu? Už. Ne? Ne? V pořádku? Tak můžeme začít. Já tam náčím nervozitu, ale to se tak do toho. Držíme palce. Pojďte. Ne? Je ve formě, opravdu. Ano, ne. Ne, ale no tak jdeme. To vypadá. Ano, a potlesk, prosím, prášku. Děkuji. Gratuluji. Tak, já si to bude pro dnešek vše. Děkujeme. Na shledanou. Vy zmáte.